Dámy a pánové, naším dnešním hostem je Karel Janeček, matematik, vizionář, podnikatel a tak dále. Ještě jednou dobrý večer. Krásný večer. Um, četl jsem si některé vaše články na blogu a měl jste tam zajímavé hypotézy o tom, kam se řítí svět, tak moje první otázka by byla taková obecná, jestli se podle vás blíží konec světa? No, to je otázka, jak definuje konec světa, ale v nějakém smyslu ano, ale spíš v tom smyslu, že se blíží, nebo už možná nastává konec první, nebo první, no, prostě etapy, jedné etapy lidské, lidských životů, lidské civilizace, a já vnímám budoucnost taková, že se zásadně změní. A to buď to k mnohem, mnohem horšímu, a třeba už tady ani nebudem, hmm. A nebyla teda pozitivní varianta, k něčemu mnohem lepšímu, k něčemu úžasnému. Takže jak říkal pan ministr Blatný s covidem, že buď to bude lepší, nebo to bude horší, nebo to zůstane stejné, tak vy si nemyslíte, že to zůstane stejné. Určitě to stejné nezůstane jak na, s, s covidem. <laughs> jako, jasně, no. tak s, já si nemyslím, že s covidem eh, tady hrozí nějaký zásadní zhoršování, to už eh, to podle mě dozně do a budoucnost prostě bude taková, že tady bude nějaká další chřipka, možná trochu těžší chřipka, občasná epidemie, to jako prostě s tím bude muset žít, ale eh, já spíš řeším to, um, Ty důsledky toho, jak jsme jednali, jak jsme se nechali vystrašit, jaká vznikla COVIDová hysterie, nejen naší země, ale celkově, ale globálně. A to je prostě něco, z čeho si musíme vzít poučení. A to je takový ten odrad, úplně klíčový bod toho, jestli jako podlehneme strachům a dopadne to špatně, anebo jestli dokážeme žít svobodný a dobrý, kvalitní životy. No a ta představa o budoucnosti světa, tak ta souvisí jako s covidem? Ta, ta, to, že Říkáte, že stojíme na rozcestí nějakých hmm. lidských dějin, no? tak je tam souvislost přímo s covidem? Je tam, je tam souvislost. Um, já jsem uh, již před nějakými šesti lety, poprvé jsem to řekl, tuším na Colors of Australia, tak jsem mluvil o tom, že v roce 2021 nastane uh, ta globální změna, později jsem to nazval sociální singularita 21. století. A Nenapadlo mě ale, že, že takovou rozbušku vlastně biologickou rozbuškou, bude koronavirus. Protože ten koronavirus uh, se stal jakýmsi katalyzátorem změn hmm. a katalyzátorem toho, abychom uh, vlastně, že všichni z nás uh, byli, ne, téměř všichni z nás byli vystaveni mimo svoji komfortní zónu, velká část společnosti byla nucena čelit strachům, lidé se skutečně báli a, uh, a to je. Uh, to nás vlastně vykolilo, totálně změnilo naše životy. A já doufám, že vlastně to, že se tak stalo, se zpětně ukáže jako, že bylo hodně dobře, že to lidem pomůže, že jim to právě dá tu sílu, aby v budoucnosti už se nenechali tak manipulovat a strašit. A vlastně já vnímám společně, že to bylo jako takový ten obraz, když si představí jako tu žábu, jak se říká, že sedí ve vodě, která se pomalu ohřívá, Jasně. A ta žába nevyskočí. Ano, tak to se dělo podle mého názoru s lidskou společností. Takže to, že tady přišel taková, takový výbuch, takový, um, taková velká změna, mm. jako koronavirus, co způsobil, tak uh, nás to možná zachrání. No ale na druhou stranu koronavirus byl teďka nepříjemný rok, teďka uvidíme, jak to dopadne, ale tak máme očkování, teďka snad do konce tohoto roku, tak Pfizer by měl mít i lék na koronavirus vyloženě, jsem slyšel, takže to vypadá, že ta společnost se otřepe a všechno pojede jako dále, jak to bylo předtím. To si nemyslím. Už, už to jední z těch pozitivních důsledků koronaviru je, že lidé byli donuceni ke změnám. Co je známá psychologická věc, Věc, je člověk, a to platí téměř pro každého, že lidé nechtějí změnu. A Takže když máte když jste v situaci, kdy můžete mít změnu, která je vždycky lepší, je to takzvaná arbitráž, nemůže to být horší, tak to stejně lidé nechtějí, protože hmm. je to prostě změna. No a teď se ale stalo to, že lidé byli tím změná donuceni. Byli donuceni třeba změnit zaměstnání, nemohli pracovat, našli si něco jiného. A spousta lidí najednou zjistila, našla věci, které je baví, které je inspirují, a nebude se vracet k tomu starému špatnému. Jo, ne neříkám, mm -hmm. že to bylo tak u každého, ale bylo to u hodně lidí. Hodně lidí uh, zase udělalo další pokrok v používání technologií, uh, mění, se, mění se fungování firem a tak. Takže v tomto smyslu je skutečně koronavirus akcelerátor změn. Uh, takže do původního stavu se to rozhodně nevrátí. Je spíš otázka, do jaké míry uh, se uh, by se v tom špatném případě uh, vrátila uh, ta lidská psychologie. To vědomí. Já doufám a věřím tomu, že lidé se poučí a že až ty strachy úplně odezní za pár měsíců, takže se zpět podívají a uvědomí si, co jsme to dělali za nesmysly a tím pádem budou mít tu odolnost a, a také budou mít odolnost, větší odolnost vůči strachu. Vy mluvíte o tom strachu teďka mm -hmm. A ale zas na druhou stranu není strach jako přirozená reakce, emoce na to, když je tady nějaký věr, který má prostě nějaké jako zásahy do té společnosti výrazné? Je, samozřejmě, a strach je základní biologická věc. Kdybychom neměli strach, tak bychom nevyvinuli, tak bychom nepřežili. Ale na druhou stranu, ta míra strachu, která v našich myslích nebo v našem vnitru je, je mnohem větší, než by dneska bylo racionální. Protože už nám nehrozí to, že nás sežere divoký zvíře, nemusíme se bát těch základních věcí. A uh, my se šíleným způsobem bojíme o život, takže je to až neracionální. Ta uh, lidská civilizace uh, poskytuje obrovskou ochranu lidem. Uh, máme skvělé zdravotníci. když si představíme, jak, nebo uvědomíme, jak lidé žili dřív, uh, na co umírali, jak umírali, tak to jsou prostě úplně, uh, úplně jiné řády uh, řády nebezpečí, kterým jsme museli čelit. No a dneska, uh, ano, virus, uh, koronavirus je samozřejmě pro někoho těžká nemoc a pro malé promile, pro nikoli promile lidí i smrtelná nemoc, ale jsou to pro mile lidí. Není to něco, na co by umírali desítky procent nakažených. Takže v tomto smyslu um, já jako bahám, jestli říct, že to je mírný virus, protože není mírný pro nikoho, ale jako v tom celkovém pohledu, jako pro lidskou společnost, to není nic úplně zásadního. Uh, mm -hmm. Prostě uh, lidé musíme, jako lidé, my musíme si uvědomit to, že tady nejsme věč, věčně, že prostě máme nějaký omezený život a že jednou zemřeme a můžeme zemřít z různých důvodů. A třeba uh, je to, uh, tuším, teď si nebyla, ale myslím, že uh, na uh, kardiovaskulární nemoci umírá u nás řádově 40 tisíc lidí ročně, což je mnohem víc, než, než, co, než co umřelo za virus. Hmm. A to je každý rok na rakovinu, a teď možná se to prohodil, na jedno z na rakovinu 25 tisíc lidí. Ano. Ale to jsou věci, na které jsme si zvykli, nejsou nové. A proto teda se jich tolik nebojíme, nebo nejsou úplně tak na očích. A tím, že přijde něco nového, tak se prostě bojíme. A není to dobře. Je to je potřeba umět podstoupit a zamyslet se nad svým životem a chtít užívat si to, že tady jsme teď a mít radost ze života. A být zodpovědní samozřejmě, ale mít tu radost ze života. Mm -hmm. No jenom myslím, že zrovna dneska nebo včera tak byly zveřejněné čísla za minulý rok, co se týče nad úmrtí. A COVID vlastně byla druhá nejčastější příčina úmrtí v České republice. No, to je, to je, možné a umírá, standardně umírá zhruba 110 tisíc lidí ročně u nás. A COVID byla o jediná věc, bylo to poprvé, dobře, byla to druhá, ale bylo to pořád druhá. A co byla první? První byly teda ty kardiovaskulární? No, myslím, že jo. No, no tak a také, také, neřešíme a není tady panika z toho, že lidé umírají na infarty. A konec konců, kdybychom, kdybychom chtěli, tak se můžeme chránit mnohem líp. My můžeme mít prevenci Můžeme mít prevence proti rakovině, můžeme uh, správnou životosprávou, můžeme uh, ochraňovat své životy mnohem líp a, a kvalitně. A mnohem lidí, méně lidí by umíralo třeba na ty kardiovaskulární nemoce. A proč hmm. to neděláme? No, prostě neděláme to a můžeme. Jo? A, a, tak A teď najednou přišlo něco nového a udělal se kolem toho obrovský humbuk. A já bych chtěl říct jednu věc. Uh, je samozřejmě smutné, že lidé umírají a je, je to škoda. My se musíme snažit, aby abychom zachránili co nejvíc životů. Ale to, jakým způsobem jsme to pojali konkrétně v České republice, no tak my jsme toho života obrali mnohem víc než, jsme, než než samotný virus. Bohužel, já to o tom píšu ve svých blozích hmm. a e, analyzuju to a e, je potřeba si uvědomit, co všechno to způsobilo, ty e, až neracionální opatření. A jaké opatření by byly racionální podle vás? Ja, to je. Já mohu říct, jaké opatření se domnívám, že by byly racionální. Ano. A je to možná. Nemusí se mnou všichni souhlasit, ale věřím tomu, že by to dávalo největší smysl. Podle mého názoru největší smysl by dávalo to, aby, aby lidé byli co nejlépe transparentně informováni o tom, Uh, ale opravdu pravdivě informování o tom, co ten virus způsobuje, jak se, jak se uh, přenáší a tak dále, jaké jsou možnosti ochrany. Uhum. A nechal bych na každém člověku individuálně, na jeho zodpovědnosti, jak chce chránit sám v sebe a do jakých chce jít rizik. Samozřejmě, společné věci, jako městská hromadná doprava a další, tam určitě ať jsou růžky a tak dále, nějaká omezení dávají smysl, ale ta primární ochrana by měla být pro každého člověka zvlášť a pokud, pokud nastane to, že bude skutečně závažná nemoc, kde budou umírat velký, velký procenta lidí, no tak lidé se budou sami chránit. Já se prostě domnívám, že ty restriktivní opatření eh, mocenský diktát státu není, není dobrý a ukázalo to, se to specificky u nás. Mm -hmm. A eh, když už teda, samozřejmě, to je takový ten extrémně liberální pohled, eh, který mám, jsou alternativy. Ano, alternativa je, eh, jako společnost, se rozhodnout pro krátkodobý zodpovědný lockdown. To se dalo udělat. Třeba září, že mohli jsme zvolit cestu, že na 14 dní, 3 neděle opravdu se semkneme, vydržíme to a pak to ale pustíme. Hmm. Konkrétně u korony se ukázalo, že toto není až tak efektivní cesta, protože touto cestou šel například Izrael, ten měl tři uh, velké lockdowny a uh, ten šíření toho virusu to, to stejně uh, příliš uh, nezachránilo. Ale je to smysluplná alternativa. No ale to, co jsme si vybrali my jako Česká republika, je úplně to nejhorší nesmysl, co vůbec si můžeme představit, protože my jsme, my jsme na sebe vzali to špatné z těch lockdownů a přitom jsme se vůbec neochránili. No. A když porovnáme porovnáváme naši situaci naší zemi třeba se Švédskem, který má stejný počet obyvatel, tak tam mají méně jak polovinu umrtí. A přitom ty opatření je velmi liberální, v tom duchu, jak jsem jak jsem o tím mluvil. A mohu to říct vlastní zkušenosti. My jsme tam byli v prosinci minulého roku, takže jsem viděl, jak žili lidé ve Švédsku. Mm -hmm. No a to, co říkáte, ale potvrzují i čísla, proč Česká republika skutečně není bez ten COVID na prvním místě, ale v, já, v top pěti, v top deseti mm -hmm. států, tak jako jsme. No. A, no a jak ten liberální pohled se mi docela líbí, o kterém mluvíte. <coughs> na druhou stranu mě napadá otázka, jestli. Češi jako umí být dostatečně zodpovědní na to, aby to zvládli. A ještě doplním k tomu jako kontext trošku. Uh... Předpořád je ta vláda, tak má zodpovědnost za zdravotnictví veřejné. A v okamžiku, kdy v těch nemocnicích je prostě hodně lidí, tak se musí ty nemocnice postarat o všechny, že jo, kteří jsou nemocní. Mm -hmm. A oni měli primární strach z toho, že ty nemocnice nebudou stíhat. Takže na jednu stranu jako dát lidem tu svobodu a na druhou stranu ti stejní lidé pak budou křičet, když je nechají ležet na chodbě a nedostanou ošetření kvůli přeplněnosti. Uh, já rozumím samozřejmě argument nemocnic je, je a byl zásadní, uh, nicméně. Um, když to vezmeme z toho kvantitativního pohledu, to, co hrozilo, bylo zahlcení jednotek intenzivní péče. A na jednotky intenzivní péče to kvantum lidí, které tam jde skutečně malé. Pokud si dobře pamatuju, z celkové počtu nakažených asi 20 jde do, do nemocnice, z toho pouze malá část má vážný průběh a pouze malá část těch, co, co jdou do nemocnice, jdou na jednotky intenzivní péče, kde se zachrání zhruba, myslím, dvě třetiny lidí. Jo. Takže hypoteticky, a teď neříkám, že by to bylo dobře, ale hypoteticky, i kdyby nastala ta varianta, že by byly zahlceny jednotky intenzivní péče, tak tom celkovém kvantu úmrtí uh, se to nezvýší zásadně. Je to špatně, já si uvědomu, že to, že to není dobře, že bychom neposkytli péči, nebo hypoteticky, že by zemřel někdo navíc zbytečně, že by nemusel, tak je to špatně, ale je potřeba říct, že tady by nehrozilo nějaká katastrofa, globální katastrofa. Mohlo by se stát, že někdo umře, aniž by musel. Ano? No ale teď, jak vůbec je možné, že jsme takovou situaci dopustili? My jsme, my jsme měli jaro 2020, měli jsme lockdown a, věděli jsme, že ta situace je nějakým způsobem vážná. My jsme měli řešit, my jsme přes léto jsme měli řešit situaci a prostě stát měl zabezpečit to, připravit se na to, že může být nápor, že potřebujeme prostě vlastně třeba i natrénovat nové zdravotníky na situace a tak dále. A to se úplně vypustilo a to je obrovský problém. A pak se to, a pak se to řešilo nesmyslně, prostě hmm. neracionálně. Jak říkám, rozumím tomu, že kdyby se to, kdyby nastalo zahlcení těch jednotek inzevní péče, tak je to etický problém. Nicméně z faktického pohledu těch počet lidí, který by umřelo navíc, by byl menší, než kolik umřelo právě kvůli těm táhlým, nesmyslným opakovaným restrikcím, který prostě ničí lidské životy. Hmm. Myslíte si, že za tu situaci v České republice, a, a zeptám se na Férovku, že je přímo zodpovědný Andrej Babiš? Já jsem o tom přesvědčen, že tento člověk prostě dělal všechno pro to, aby, aby si maximalizoval svoji voličskou základnu. Situace mu byla úplně ukradená, co se týče lidí, a takhle to z toho logicky dopadlo. Takže ano, hmm. velká část hmm. odpovědnosti je na něm. Ne, no, já teď přemýšlím nad hypotézou, a pokud mluví se o nějaké třetí vlně, teďka ta dotac, varianta Delta, abych byl přesný, a, a která snad teďka by měla začít řádit, Bůh ví, co se stane. No ale u nás se blíží volby. Já jsem ředavý, aby to dopadlo jako minulý rok, že vlastně se budeme tvářit a nebudeme to vůbec řešit do voleb, aby náhodou. Já si netrufám odhadovat, co bude dělat Babiš skutečně. Ne, to prostě populista, který se chce maximalizovat své procenta. Bohužel je to, je to strašné, to, co máme. To, co my máme v naší zemi v řídících složkách ve vládě, je úplná katastrofa. Náš prezident, to je prostě lidská troska. Takže ten, ta, ta, situace je úplně strašlivá. My jsme vlastně v tom nejhorším. Co si člověk vůbec dovede představit, vlastně v tom stavovém prostoru, když se podíváme, jak je to teď. A když se podíváme na tu dynamiku časově, tak vlastně kdo byl předchozí prezident před zeměnám? Byl to Klaus, a e, takže také e, úplný děs. Takže my vlastně e, z toho, z pohledu e, našich řídících struktur, z toho pohledu lidí, kteří mají vliv, tak my jsme na tom úplně, že hůř to asi už nejde si představit ani. Jo, už to neříkejte, aby ta... jsme nebyli překvapení. Já, já si fakt myslím, že už to hůř nejde. Já, já si uvědomu, že aby to nevypadalo neby, jako nějaký rouhání, ale fakt si myslím, že už to nejde. Ale to, to je... To pro mě znamená, vidím velký potenciál pro Českou republiku. Teď nastanou na volby na zlepšení, ano. Nastanou volby, bude jiná vláda, pravděpodobně prezidentské volby taky nebudou až tak dlouho trvat. A ta změna když bude dobrá, nebo když to bude do dobrého, tak to bude obrovský skok a to, co lidé vidí a řeší, je vlastně ta změna. Takže ta změna bude obrovská do dokladu. A já doufám a věřím tomu, že to společnost může nakopnout, že to může dodat lidem energie a že můžeme nastartovat uh, no, vlastně pro Českou republiku novou kapitolu. Uvidíme, ona taky politická kampaň, a dost peněz na kampaně umí udělat divy. Že jo? A třeba v případě Andreje Babiše, takže to může dopadnout jakkoliv. Samozřejmě může, to je hmm. pravda. Na druhou stranu nemyslím si, že by lidé byli, nebo že by velká část populace byla až tak úplně mimo. No a to je právě ta otázka, <laughs> protože a vy jste to teďka pěkně jako nastínil. Politika je odrazem společnosti určitým způsobem, nebo je to propojené, jaká je společnost, takový jsou politici a naopak. A jestli prostě česká společnost, která je ochotná zvolit si za vedoucí lídry Andrej Babiše a Miloše Zemana, tak je dostatečně vyspělá na to, aby se uměla o sebe čistě na liberálních principech postarat v rámci hm, krize, jako je koronavirus. Eh, tak eh, nějaký Stoprocentní liberální e, přístup. Já souhlasím s tím, že e, společnost by potřebovala být vzdělanější. E, e, nicméně tady v těchto případech, on už e, tady funguje strach. Pokud je pokud je nemoc, která je, je skutečně nebezpečná pro daného člověka, tak prostě lidé se budou chránit. A kdybychom zvolili ten více liberální přístup a populace se mnohem rychleji promořila, no tak to vlastně pomůže tím ohroženým skupinám, protože uh, oni se budou muset schovat, ale na kratší dobu. Hmm. E, pokud prostě hmm. projde to větší rychlostí, uh, tomu vyduchu, a staří lidé se budou moc uh, dříve vrátit k normálnějšímu životu. A, eh, takže já jsem jednoznačně vnímám to, co tvrdí konec konců hodně odborníků stále, navzdory tomu, že takzvaný ten, eh, ty naši někteří, je eh, nazývám tak čas, eh, někteří lidé covidoví inkvizitoři, tak oni tvrdí, že to je, že to je dávno, eh, eh, zamítnuta, ale vůbec to tak není. Mnohem lepší přístup by bylo co nejefektivnější promoření populace, populace, tím, že lidé, kteří jsou odolní, tak se třeba tomu viru vystaví, že, se, že nedělají nějaké excesivní ochrání, ochrany a ti, kteří jsou ohroženi, tak prostě se krátkodobě chrání a ten prostě získá se mnohem rychleji kolektivní imunita. Hmm. A je to dneska z dnešního pohledu je jasné, že to by byla mnohem lepší cesta. Ale dovolte mi ještě možná říct, já bych chtěl zdůraznit jednu věc. To, co bylo úplně nejhorší, já nevím, jestli se k tomu dostane, to, co bylo úplně to nejhorší, a to bylo strašný zlo, a já jsem to ve svém blogu napsal jako třetí mocní na špatnosti. Třetí mocní, a to je špatnost na špatnost na špatnost, tak to bylo zavření škol. To, co hmm. jsme udělali svým dětem. Že tam vznikl velký společenský dluh, který se Obrovský, nám no a to je. To bohužel není uh, dluh, ale to už je mm, pro mnoho, mnoho, dětí nevratná ztráta. Ne pro děti z těch uh, nejlépe situovaných rodin, pro moje děti ne, pro vaše pravděpodobně taky ne, ale, když, ale pro děti… Pro moje určitě ne. <laughs> <laughs> Ale když si vezmeme uh, rodinu uh, s průměrným podprůměrným příjmem, která žije v paneláku 3 plus 1 a má dvě děti, uh, druhé a třetí třídě, nebo první a třetí třídě, hmm. tak to je, to je úplně strašný, to, je, to se prostě vůbec nedalo. A to, co to pro některý, pro ne všechny děti, ale pro část dětí způsobí do života, je prostě nevratná věc a to je to je velk, velká špatnost. A hlavně to bylo zbytečný, nejhorší na tom, že to bylo úplně zbytečný tohle. Na druhou stranu ale neplatí tady ten argument, co jste říkal na začátku, že se posunuly ty věci, že spousta učitelek, který do té doby nevěděli ani jak poslat mail, tak dneska umí se zoomem, se skypem prostě a tak Jsou i pozitivní důsledky. Souhlasím, že hodně lidí se naučilo těma technologiema. Podle informací, které mám, tak pro učitele to bylo hrozný stres. Tak tímto způsobem učila samozřejmě děti, často švindlovaly, protože je vůbec nemělo dokontrolovat. Ještě tak... otázka, jestli to to je špatně nebo dobře. <laughs> to je samozřejmě. Ne, tak samozřejmě můžeme mít takový ten argument, že školní systém je úplně špatný a že vlastně eh, tím, že se děti nemohly učit, tak, tak jako se nic nezhoršilo. Tak to, tak to samozřejmě není. A je to. Um, Určitě nějaký pozitivní důsledek je, protože nastal ten tlak na ten přechod na elektronické vyuč vyučování a, to, a vlastně ta větší gramotnost, technologická gramotnost, a to je, to je pozitivní určitě. A to je teďka zajímavý u koronaviru, tak se vám líbí ten liberální pohled, tedy aby se ta společnost o sebe postarala sama, ale u toho školství tak se vám vlastně líbí ten princip těch státních škol. Proč tam taky neříkám. neaplikovat ten liberální pohled, a se ty Já děti neříkám, učí, bys, no, <laughs> liberální pohled ano, ale liberální volit neznamená, neznamená, že malé děti necháme, aby si dělali, co chtějí. Za, za, za svoje děti máme zodpovědnost a má mám těch dětí docela dost A cítím za ně velkou zodpovědnost. A e, děti e, nejsou, prostě nemohou se starat sami o sebe. Ty děti musíme motivovat k tomu učení a je trošku třeba nutit nebo nějaký způsob to dělat. Nemůžeme děti nechat sami, aby se učili. Nejste fanoušek unschoolingu? Já jsem, já jsem fanoušek v moderních vzdělávacích metod typu Montessori, tak aby děti vlastně přistupovali sami, kreativně, aby byli motivováni, ale musí je víc dospělí, nemůžou se, nemůžou se řídit sami děti. Dobrá. Mluvili jsme o imunitě, vy jste mluvil o promořování. Jste očkovaný? Nejsem očkovaný. Ne? A, a proč ne? Ne, já se domnívám, že očkování, nebo určitě očkování dává smysl pro ohrožené části populace a kdokoliv, kdo se bojí, ať se očkuje, to je určitě fajn, ale jako nemá smysl, aby se očkovali lidé, kteří, kteří jsou zdraví, kteří se nebojí a to, je to, je to, nemyslím si, že to je, v žádném případě to nemůže být něco, co se vyžaduje. A to, co se má tendenci neskadnit, že by se diskriminovali lidé, kteří nejsou očkováni, tak to považuji za úplně za velmi špatnou věc, nepřijatelnou. Tak člověk, co není očkovaný, tak ten si může zajít na test a prokázat se v případě cestování nebo nějakých hromadných akcí testem. To, je, to není v pořádku, že člověk má na výběr vlastně, jak, jak se ochrání buď testem nebo očkováním. No podívejte, tady hrozí něco, co Lukáš Polert, doktor Lukáš Polert nazval hygienická diktatura. My máme v těle asi 50 nebo 50 až 100 miliard buněk podobný počet bakterií a ještě mnohem víc virů. A ne s dnešníma, s dnešníma znalostma my můžeme naskenovat každého člověka a na každého můžeme najít potenciál virů, bakterií, který mi může uškodit, který může nakazit ostatní. Prostě jsme živí tvorové a jsme jakési, jsme jaké, jako lidské tělo, je sjednocení mnoha živých tvorů kteří, e, s námi žijí e, v symbioze, nebo třeba v horší symbioze, ale my nemůžeme e, takto se chovat, že bychom e, řešili, co se potenciálně může komu stát. To je obrovský nebezpečí, ta hygienická diktatura. Pak by se stalo to, že když budete chtít nikomu něco zakázat, udělat nějaký, můžete udělat totalitní systém, kdy člověk, který se znalíbí, tak na něho naskenujete a zjistíte, tady má tyhle ty potenciály a tak dále, zavřít na samotku. Mm -hmm. jo. Já rozumím tomu, když je zrovna když je pandemie, když je pandemie konkrétní věci, tak jasně, pak má smysl se testovat, má smysl to nějakým způsobem řešit. Ale nemůžeme to, že tady se objevil koronavirus, který, který s náma bude a konec konců koronaviry tady zde. zde byly, myslím, čtyři druhy minimálně i předtím. A prostě to je to bude součást života. Zrovna tak, jako jsme nikdy nedělali to, že bychom skenovali každý, jestli náhodou nemá virus chřipky a případně bychom ho nezavřeli. Mm. Prostě tenhle ten vůbec, ten přístup, od co se tady, jakým způsobem se to rozjíždí, je podle mě obrovsky zneužitelný a je to, to veliký problém. Zkusím to ještě trošku jinak kapitalisticky. Mm. A pokud budu mít svoji hospodu, restauraci, cokoliv, tak měl bych podle vás mít právo já vyžadovat od mých návštěvníků buď test, nebo očkování? Jo, dám pryč tu složku státu, která ano. je prostě problematická, ale čistě na komerční bázi? Čistě soukromý subjekt bych a priori neměl problém s tím. Ano, tak k sobě domů si můžete pozvat, koho chcete. A to je samozřejmě nesmí se, nesmí se dělat to je nepřijatelné nějaké rasové věci, nebo tak. Hmm. Ale pokud by někdo uh, chtěl mít prostě uh, svoje bytě, uh, uh, test a že kdokoliv to se musí proskenovat nějakým testem aby pustil k sobě na návštěvu, prosím, to je svobodná volba. Zrovna tak to může platit, dobře si představit, že by to mohlo platit u těch restaurací. Ale zároveň ten tržní princip nám umožní to, že budou majitelé restaurací, kteří prostě tohle nebudou chtít, a pak si každý vybere. Jo, tak to se, to se zhodneme, protože potom člověk si může vybrat, jestli půjde do před... restaurace, kde podstupuje nějaké vyšší riziko, ale může tam být svobodně, a nebo půjdu do restaurace pro očkovaný kde vím že jako přesně tak, jsem, přesně tak, co to se co se týče koronaviru no, nic nestane. svobodná volba svoboda je tam klíčem uh -huh. um. No, mám takovou věc, která se ptám, jsem tam lidí a zajímavý je, že konzervativní ekonomové tak většinou říkají, že to není pravda. Jsem zvědavý, co řeknete vy. Myslíte si, že lidstvo je ve své podstatě jako přemnožený druh a koronavirus a, nebo případně jiné druhy těchto nemocí, tak jsou reakce vlastně té přírody na, na to, že je nás tady víc, než by ta příroda chtěla? Je to, je to jeden z aspektů, ale já si nemyslím, že to je primárně, protože jsme přemnoženi. Je to to, že nás je hodně a zároveň, že se neumíme e, prostě dobře zakládat, zacházet se svým životem že spousta lidí má nekvalitní zdravotní styl, nemá tu odolnost, nesportuje, nehýbe se. To jsou, to jsou všechno spojené nádoby. Ano? Takže samozřejmě tím, že nás je hodně na planetě, tak se, tak se projevují efekty, tyto další efekty. Já si dovedu, já vnímám nebo vidím společnost, kde naše, naše zem, země ne, ne, nemá problém s počtem lidí, který zde je, může být i vyšší, ale prostě je, lidé musí Zlepšit životní styl musí mít udržitelnější životní styl, a uh, i se o sebe starat uh, z pohledu sportu, pohybu a další věcí. Ano? Myslíte, že to stačí, jo? <laughs> uh, stačí no. Um, ano, neřekl jsem všechno, ano, ale samozřejmě je to, ta, je to ta starost o svoje zdraví, pohyb, kvalitní život a zároveň udržitelnost ve spotřebě a ve všech ostatních věcech. A možná ještě další věci, které mě tehdy nenapadly, ale ano, v principu nemyslím si, že by byl problém to, že by nás bylo hodně. Mm -hmm. Ale v kombinaci v s kombinaci toho, jak nekvalitně žijeme, špatně žijeme, nestaráme se o sebe, o životní prostředí a další věci, tak pak ano. Mm -hmm. Kdyby nás bylo desetkrát méně, tak to že se chováme, když to řeknu občas jak prasata, tak by nemělo ty zásadní dopady. Ono to vlastně trošku souvisí s tím environmentalismem, jsou to takové spojené nádoby. Vy jste řekl teďka vlastně pojem spotřeba, že vlastně jsme spotřební společnost a to má určitý negativní dopady třeba na tu přírodu. No a mě by zajímalo, jestli to není jako systémový problém, jestli nežijeme ve světě, který je udělaný už od základu špatně. Jestli se to dá, proto se ptám, jestli stačí, když se člověk mm. jako začne o sebe starat, začne kupovat udržitelný zboží a tak dále. Jestli toto stačí, jestli není problém v tom, že naše společnost je postavená na nekonečném růstu, který nemůže mm. být. Nekonečný. To je problém, ano. Takže to, co to by nestačilo, to, co je, to, co je klíčové, abychom se posunuli do, další, do dalšího toho levelu evoluce i našim myšlením. a um, a naším životem a teď jde teda jednak o tu zdravý život, ale jde i o to, abychom jako lidé mnohem lépe chápali, co má smysl. A pro mě to, co je klíčové, je, aby, si, aby lidé došli k tomu, že má smysl vytvářet věci, má smysl být kreativní, dělat věci, které mají hodnotu a ne se honit za nějakými krátkodobým ziskem nebo ukazovat, že má člověk víc než soused, Prostě to, to vůbec nefunguje. A vlastně lidé mohou dojít k tomu, že si uvědomí, že ty hmotné statky věci jsou pouze nástroje a ne, nemá smysl mít těch zbyteční nadbytky, to akorát člověka obtěžuje. A, takže to je spíš taková, řek, evoluce myšlení, to, co chybí. A že to vlastně je ta další složka, kterou se tam nezmíní, je ta evoluce myšlení a hodnot. A to myslíte, že je ten vývoj správným směrem, pokud chceme, aby to lidstvo, to dá, aby nastal ten konec světa, Ano, přesně tak. No, konec, eh, Konec jedné etapy světa nastane a doufám, že ale nastoupí nová etapa, která bude právě o hodnotách, která, která bude o tom, že lidé budou, lidé budou mnohem víc kreativní a vzájemně se budou mnohem víc podporovat. Já vím, že to možná zní jako utopie, ale jsem přesvědčen o tom, že utopie to není. A to, že jsme nuceni čelit těm strachům, a to, že se nastal tady ten koronavirus, a to, že musíme měnit své životy, tak je ta příležitost, abychom se zamysleli a začal víc nás zamýšlet nad tím, co, co ve svém životě chceme, co chceme vytvářet. A, je... a co je ta radost? Joe Roganovi se podařilo zhulit v přímém přenosu Elona Maska. A... <laughs> v víc samozřejmě mohou odbítnout. Tak mi vysvětlete to vaše číslo 21. Je to dobrý. Moc dobrý. Dlouho jsem jointa nevíhal. Tak... <laughs> Všechno najednou směřuje k 21. 12 s tím podle Platona představuje Ether. Úplně úžasná, nádherná věc je takzvaná dno hypotéza. To je ze Big Bang. Pokud by někdo našel něco, co jsme nevěděli, tak milion korun dám. A teď si představme tu situaci, kdyby do druhého kola s se dostal třeba Kamura. Vyplatí se lhát a manipulovat? No dneska mnohem... ano. No, no neskáno. Jaký je názor hosta na kryptoměny? Vlastní kryptoměny, no.